Co se týče financí, rodina by vždycky měla táhnout za jeden provaz. Pokud tomu tak není, tak zbytečně dochází k některým rozkolům, k některým rozepřím, který nejenže nejsou příjemný v ten daný moment, ale zároveň postupně můžou vést až k rozpadu té dané rodiny. Dobrý den, já jsem Markéta Langová, jsem maminka, která se zabývá financemi pro naší rodinu, stejně tak se zabývám financemi pro své klienty. A dneska bych s váma chtěla projít téma toho, jakým způsobem by rodiny dle mého měly přistupovat k financím tak, aby byli spokojení, aby ten rodinný život fungoval a aby vzájemně spolu kooperovali. Jak už jsem předeslala v úvodu, tak finance mohou vést bohužel ke konfliktům. A je to dáno čistě z toho důvodu, že každý člen té rodiny pochází z jiného prostředí, kde se finance spravovaly trošku jiným způsobem a vlastně ty zvyky, ty návyky a to, co okoukal z toho předchozího prostředí, si nese do toho nového života. A pokud si ti dva noví partneři nesednou a neujednotějí to, co vlastně chtějí, jak se financemi chtějí zabývat a jak je chtějí spravovat, tak bohužel ty konflikty tam budou vznikat. Pokud je tady nějaký nový pár, vždycky je to o tom, aby si oni sami nastavili to jejich fungování v rámci financí tak, aby to vyhovovalo především jim dvěma. Pokud tedy chcete táhnout za jeden provaz, tak se společně domluvte na tom, že se budete pravidelně scházet nad svými financemi a budete o nich nějakým způsobem diskutovat. To minimální, jak často byste se měli scházet, je alespoň jednou za měsíc. A v tuhle dobu vy byste si vlastně měli říct, co jste dokázali, co se vám úplně nepovedlo a pořešit vlastně nějakým způsobem to, co se vám nepovedlo, vylepšit v dalších obdobích. No a zároveň společně naplánovat rozpočet na další měsíc. Pokud chcete, aby to všechno opravdu fungovalo dobře, tak je dobrý mít společný plán. Nad tím si sedněte a vlastně si řekněte zcela otevřeně, co kdo chcete, co kdo si představujete. A je pravdou, že i když jste rodina, tak ty vaše myšlenky se můžou lišit. Oni můžou být trošku rozdílný, mnohdy i velmi rozdílný. Na vás vlastně je, abyste ten plán vy sepsali, abyste tam sepsali všechny cíle, který máte vy jako rodina společně, stejně tak, abyste tam sepsali i ty cíle nebo ty plány, který má každý jedinec zvlášť. A vlastně společně se potom musíte domluvit na tom, v rámci rodiny, jakou ty cíle mají prioritu. Samozřejmě je důležité, abyste plánovali vlastně na všech horizontech. To znamená, jak krátkodobě, což může být třeba dovolená příští rok, tak střednědobě, což může být třeba nákup nového auta za 5 let, tak hlavně dlouhodobě, kdy vy především asi budete řešit svou penzi, to, jak si ji chcete užít a hlavně jakým způsobem ji chcete dosáhnout tak, aby byla pohodová. Všechny tyto rozhovory se neobejdou bez toho, aniž byste mluvili úplně specificky, upřímně a bez obalu. Vlastně na základě toho, co vy plánujete, tak je dobré, abyste už v té době si určili, jaký bude váš měsíční rozpočet. Stejně tak společně naplánujte, jakým způsobem chcete vlastně dosáhnout těch dlouhodobějších cílů, jakou cestou se chcete vydat. A co je určitě hodně důležitý, nezapomínejte na malé radosti, které vám dělají tu potěchu v tom životě. A ty si tam zapracujte taky. Je důležité, abyste věděli, co komu tu radost dělá a je důležité, abyste si tu radost naplňovali. Protože pokud budete jenom po těch cílech a ty každodenní malý radosti si nebudete dělat, tak vás za chvilku přestane jakýkoliv plánování financí vůbec bavit. Prostě půjdete od toho. Co je určitě hodně důležitý, je to, abyste si vzájemně naslouchali. Jde o to, aby vy jste spolu mluvili bez zbytečných soudů, bez zbytečných předsudků. Tak jako je to, dejme tomu, u nás, my třeba dlouhodobě řešíme, partner by chtěl hrací konzoly. Pro mě hrací konzola je naprostá blbost, přiznám to. A samozřejmě musíme řešit, že
Je to jeho touha a já ji nemůžu úplně zašlapat do země. Můžeme si vzájemně říct, že v rámci rodiny tahle touha není nejvyšší priorita. Předpokládám, že pokud se nám rozbije postel nebo potřebujeme něco do domácnosti, tak to nejspíš v rámci našich priorit bude trošku vyšší než hrací konzole. Přesto je důležité, abyste i tu hrací konzoli do svých plánů zapracovali a přijali jako fakt, že do nich patří. To, co jsem vám dala tady jako příklad, tak samozřejmě je potřeba brát s určitou nadsázkou, protože každá rodina je jiná, každá rodina funguje podle svých preferencí, podle toho, v jaké životní situaci je a podle toho, co oni chtějí. No a v neposlední řadě, pokud chcete jako rodina něčeho dosáhnout, tak je důležité, aby každý jeden člen z té rodiny přijal tu svou vlastní odpovědnost. Je totiž hrozně velká škoda, pokud vy si něco naplánujete, dáte tomu ten čas a zabýváte se tím, tak aby to jeden nebo druhý rozbil tím, že se začne chovat impulzivně. A pod pojmem impulzivně myslím to, že budete utrácet peníze jenom proto, že se třeba nudíte. Nebo budete utrácet peníze, které vůbec nemáte, budete si dělat dluhy. A nebo prostě budete utrácet peníze z toho důvodu, že chcete udělat dojem na své okolí. A to za to opravdu nestojí. Já si myslím, že ta pohoda v té rodině je určitě důležitější, než abyste někomu dokazovali, že na to máte. Za mě asi takovej závěr. Co se týče financí, myslím si, že rodina by vždycky měla táhnout za jeden pro vás. Měla by komunikovat otevřeně, měla by komunikovat bez různých předsudků a hlavně měli by vědět, kam společně směřují. Budu ráda, když mi dáte do komentářů vědět, co si o daném tématu myslíte, co vás ve videu zaujalo. Budu ráda za lajky a mějte se krásně.